Andra dlouho váhala, jestli má opustit svého partnera. Pořád jsem si myslela, že nastane nějaký ten moment, kdy se to vrátí zpátky. Moc jsme spolu nekomunikovali právě posledních pár let. Rozhodla se nebo nerozhodla? To byl ze začátku fakt jenom flirt. Jsem z toho zmatená, no. Jsem doufal, jakoby namlouval jsem si, že to byly třeba nějaký kamarádky. Začali jsme spolu trávit čas, no. Už tam byla prostě ta změna, co jsem vlastně s Lukášem neměla. Tichá domácnost, bych tomu řekl. Já bych tomu řekl manželství po 30 letech. Lidově řečeno, nerad skáču cizím lidem do zelí. Byla by blbost, abyste se rozešli. A proč jsi mi teda říkala úplný opak? Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Hezký dobrý večer, přátelé. Nebezpečné vztahy jsou tady. Andra je tady. Hezký večer. Hezký večer. Já jsem říkal, Andro, na začátku, že máte takový velký dilema o tom, jestli vztah má pokračovat, nemá pokračovat. Ono je to ještě mnohem složitější než tady ta věta, kterou jsem řekl na začátku. Mm-hmm. Přece jenom řekněme si, že když je člověk ve vztahu tak strašně dlouhou dobu, 9 let, to už je fakt strašně dlouhá doba. Ano. Tak vlastně o tom druhým ví téměř všechno. A říkám schválně téměř, protože se říká, že člověka nepoznáte za celý život. Ale myslím si, že člověk nabíde takovou určitou jistotu a se taky omlouvám, slovíčko stereotyp tady k tomuto asi patří. Určitě. Tak, co byste mi řekla o svém příteli, nebo vůbec o vás, o tom vztahu? Co vlastně je ten největší problém teď v tuto chvíli? Tak asi, že se ztratila jiskra, prostě dala se to do toho stereotypu a v podstatě hádky kvůli blbostem a... Spolu dlouho žijete, vlastně máte pronajatej byt, takže vlastně takový ty základy, které jsou prostě tak důležitý, aby se lidé spolu naučili žít, aby věděli, jestli spolu můžou fungovat, když se ráno probudí, jak vždycky říkávám, tak... To jsou ty věci, které na začátku asi fungovaly. A teď mi řekněte, kdy přišel ten moment, protože mě vyděsila jedna vaše věta, že vlastně 2 roky přemýšlíte o tom, jestli to má smysl. 2 roky. A 2 roky to nejsou 2 dny, 2 týdny, 2 měsíce. To jsou prostě 2 roky a to je strašně dlouhá doba. No, protože jsem tomu dávala pořád šance. Pořád jsem si myslela, že se to změní, že... nastane nějaký ten moment, kdy se to vrátí zpátky, nějaká ta vzpomínka, nějaký zážitek, ale prostě... A šanci sobě? A nebo Lukášovi, nebo vám? Celkově. Fakt. Člověk musí přemýšlet o tom, když mu něco chybí, jestli to chybí jenom jemu, nebo jestli to chybí i tomu druhému. Jak tady o těch věcech dokážete komunikovat s Lukášem, nebo dá se vůbec o těch věcech mluvit, protože já si myslím, že krajní řešení je prostě sebrat odvahu, napsat do televize, jít si to vyříkat z očí do očí, protože tam se to rozčísne ze vším všude a máte vlastně alibi i pro případné svědky, to znamená pro rodinu, příbuzní, kamarády, jako takhle to v životě chodí. No tak tam byl hlavně problém to, že oba jsme vlastně pracovně vytížený, takže v podstatě jsme se doma jenom míjeli, podávali jsme si kliku u dveří. Takže co se týká vlastně nějakého vyříkání, tak tam to moc jako nešlo. Plánování. Plánuje se svatba, plánují se děti. Nic z toho zase 9 let, jako 9 let vztahu, to je strašně dlouhá doba. No my jsme ani na to nějak netlačili, my jsme byli spokojení s tím, jak to je a... Takže jste vydělávali peníze, jestli to chápu tak, dobře. Tak. Užívali si života těch pozlátek, nechtěli jste mít povinnosti. Asi tak, šli jsme za kariérou hodně. Není to škoda? Teď s odstupem času? Teďka, když to vidím, tak asi jo, no. Mě zajímala ještě jedna věc, vy jste se poznali vlastně na škole, jestli se nepletu, takže tam jako ta cesta byla společná, ano. Potom kariérně se rozdělila, protože vy jste začala pracovat na hotelu, kdežto vlastně Lukáš, tak ten se začal věnovat té ekonomické části pojišťovnictví a tady těm věcem, takže pro něho práce schůzky a pro vás pro změnu zase recepce, když to řeknu zjednodušeně. Ano. Jedno, jestli by byla firemní, hotelová nebo jakákoliv. Prostě vy v práci víceméně dopoledne, odpoledne. Mm-hmm. Protože vím, že holky nerady chodí večer do práce, kdežto Lukáš, to je do pozdních večerních hodin třeba schůzky. Alespoň takhle beru já pojišťováky.
Je to tak, no. Takže večery trávíte sama? Hm. To je taky dobrý, ale... Řekla jste mu to někdy? Že vám to třeba vadí? Ne. Neřekla. A to možná byla ta chyba, no. Takže vy kolem sebe chodíte, chodili jste, jako dva výteční kamarádi. V podstatě ano. Intimní život? No, ten v podstatě žádný. Aha. Hm. Takže to jsou ty důsledky toho, proč dva roky přemýšlíte o tom, jestli to má smysl nebo nemá smysl. Hm. Zkuste mi Lukáše ale popsat jako chlapa, protože jako co jsem se díval na fotky a tak dále, vy se k sobě hrozně hodíte. No jaký je, tak celkově prostě dokáže se postarat, že? A to vím, že prostě vždycky tady pro mě, ale jak říkám, teďka jsme si podávali prostě tu kliku u dveří a co se týká i toho intimního života, prostě to k tomu vztahu patří. To souhlas, jako vlastně. To... Mělo by to tak být. A tím, že trávím i večery sama a je to pak takový smutný, člověku je smutno a začne tak nějak nad tím přemýšlet a začne se mu to tak jako... Honí do hlavy. A... Není to, Andreo, taky tím, že potom všechny ty kamarádky kolem vás, který vlastně vás znají od začátku, těch 9 let, tak vlastně už mají ten život uchopený jinak, že mají ty svoje manžely a mají svoje děti a skončili kariéru a jsou na mateřské a některý už se zase pro změnu vrací z té mateřský. Nešrotuje toto v hlavě člověku? Jako, možná taky trošku, no. Že vlastně ví, že... Já jsem schválně neřekl ještě teďka jedno jediné slovo, ale že ujíždí určitým směrem vlak, ale vlastně toho partnera už zná tak do detailů, že vlastně tam není žádný moment překvapení. Hm. Já jsem doufala, že třeba někdy přijde ten moment, nebo že se to zlomí, nebo... Ale... A když se zeptám jedovatě, co jste pro to udělala vy? Já vím, že jsem si teďka do vás vrazil takový klínek, protože vy víte, kam budu směrovat ten náš hovor. Protože ono to není jenom o tom, že člověk je nespokojený ve vztahu a že tam necítí ten náboj a že ta jiskra, jak vy říkáte, se znovu nezažehla, aby tam něco bylo. Není to tak, že člověk, když potká jinýho člověka, byť náhodou, protože se hádá, dejme tomu v drogérii, o poslední prací prášek ve slevě. No. Tak tam to bylo taková ta trošku jiskra, trošku něco jiného změna, no. Chápete a uvědomujete si, že vlastně to, co se stalo v té drogérii, kde jste potkala Krištofa, kterýho jste díky tomu, že vlastně jste ten prášek vyhrála, když to řeknu zjednodušeně, že vy jako holka jste ho pozvala na kafe? Za odměnu, že jste získala prášek na praní? To je taková pohádková absurdita, musím říct. Ale jako je to hezký, je to romantický, ale je to, jako mně připadá, že jste čekala na něco takového, na nějaký takovýhle impuls, proto abyste se vůbec mohla rozhodnout ty věci řešit a jít nějakým způsobem dál. Hm. Šli jste na to kafe teda? Šli, že? Šli, no. A? No, začali jsme spolu trávit čas, no. Mhm. Chodili jsme do kina, na večeře, na obědy, na procházky. Jasně, ale žádný intimnosti. To ne, no. Ale už tam byla prostě ta změna, co jsem vlastně s Lukášem neměla. Jinými slovy zájem? Že najednou vám na někom záleželo a vy jste si připadala důležitá pro někoho, kdo byl ochotný vám třeba napsat SMS-ku a... Mhm. Asi tak, no. A teď se v tom tak nějak potácíte. A nevíte, co je správně. Jsem z toho zmatená, no. Mm-hmm. Nevím, co si o tom mám myslet. Víte, co bylo na vás zvláštní? Že jste prosila mý kolegy, aby to zůstalo tady mezi váma, mezi náma, a aby jsme do toho netahali chlapy.
Já vím, že vám kolegyně vysvětlovala, že to dost dobře nejde, aby tady Lukáš nebyl, když se ho to bytostně týká. Mě by zatím zajímala jedna věc. Co Lukáš všechno o Krištofovi ví nebo neví? Z vašich úst. Protože mám obavu, že neví nic. Neví nic, no. Ale chápete, že jít dál bez toho, aniž by se to dozvěděl, tak že to prostě nejde. Já vám slíbím jednu věc. Lukáš se nedozví zatím nic z toho, co jsme si teď řekli. Zároveň vám ale musím říct, že Lukáš tady je. Je tady, poslouchá si muziku. I kdyby si sundal sluchátka, nemá tam televizi, žádný výstup. Nic prostě neslyší. To proto, abyste si mohla vy utřídit nějakým způsobem myšlenky, abyste neudělala třeba chybu. Byť samozřejmě musím říct tobě k tomu, že ten pořad jednou uvidí celý. Takže se dozví úplně všechno. Ale to vy už budete znát pravdu ze všech stran, tak si to budete moci ty myšlenky nějak utřídit. Vy se chcete s Lukášem rozejít? Já osobně ani jako nevím. Já jsem prostě z toho zmatená a zase jako 9 let je 9 let. Jasně. A s Krištofem chcete chodit? Jsou otázky. Krištofa jsem si nejsem taky stáno. Tam jasně. Je to takový... Je to hezký, ale on nic, co? No, asi tak. Přemýšlíte o tom, proč s váma nechce třeba spát? Tak jasně, že mě to napadlo. Takže se podceňujete, jako že se mu třeba moc nelíbíte, nebo prostě něco takového? Nebo si myslíte, že má nějakou jinou, nebo já nevím, ptám se. Pokládám si tyhle otázky určitě. Ale hosta se nikdy nezeptala. Mm-mm. Proč? Se bojíte, že se vytratí tak, jako přišel? Radíte se s kamarádkama v tom vašem životě? Ano, s mojí nejlepší kamarádkou. To myslíte to, co jste říkala Martinu? Mm-hmm. Jasně. Co na to Martina? Tak ta mě v podstatě v tom podporovala. Ta říkala, ať na to kafe jdu, ať neváhám. Jasně, s Krištofem. Mhm. Že je to zase změna. Jasně. A popouzela vás, abyste se třeba rozešla s Lukášem? Spíš jsme mluvili o Krištofovi, než o Lukášovi. Jasně. V tomhle směru. Takže to bylo spíš takový, jako že si říkala, že když naberete ten novej dech, tak se ukáže, jestli milujete Lukáše, anebo jestli teda to má celý skončit, takhle to mám chápat. Mm-hmm. Víte, kam mířím? Já se trošku ptám, jestli náhodou Martina nechce vašeho Lukáše, protože už jsem tady měl několik nejlepších kamarádek, který chtěli zrovna přítele své nejlepší kamarádky. To si nemyslím. No? Poznala byste to? Myslím, že to bych asi poznala. Na kom? Na ní nebo na Lukáše? Já vím, že vás trápím teď. Že vám dávám větší obrouka do hlavy, než si přejete. Asi na obou bych se všimla. Jo? Tak. Váš vztah s Krištofem se nedá brát jako nevěra. Řekněme tomu flirt, řekněme tomu nové přátelství, nový impuls, který se nijak neproměnil. Není to záležitost týdne, není to záležitost měsíce, ono už to trvá nějakýho půl roku, takže to je docela dlouhá doba, 3/4 roku skoro. Za tu dobu vlastně nic. Kávy, setkání, procházky, kino, divadlo, nic víc. Nic víc, no. Těšíte se vždycky na každou takovou schůzku s Krištofem? Těším, protože říkám, je to změna. Mhm. Můžu se na něco zeptat osobního? Mm-hmm. Co děláte s těma SMS-kama, který vám píše? Mažu to.
Pro jistotu. No. Co se týká Lukáše, to jsem vám všechno slíbil, řekl, je to tak, jak to je. Na druhé straně je tu i druhý z mužů. Je tu Krištof. Ten pro změnu všechno to, co jsme si teďka říkali, tak slyšel. Ale myslím si, že to není vůbec na škodu. Krištofe, prosím. Já vás zdravím. Ahoj. Taky zdravím. Krištof. Těším mě. Ahoj. Jak se to poslouchá? Musím s tím, asi s tím musím i souhlasit. Jasně, středobod vesmíru, Krištof. Já se za nic takového ani vůbec nepovažuji, že bych byl nějakým středobodem. Já jsem prostě potkal hezkou holku a... V drogerii. Jasně, bylo to zábavný od samého začátku. Se nechali prášek na praní ve slevě. Ale to mě baví, toto je taková ta historka. Jako prostě, která je hezká, to je stejný, jako mám rád historku, že odbočím mý kamarádky, která jela v metru a roztrhla se jí taková ta papírová taška a prostě vysypal se jí nákup. A jeden frajer jí pomáhal sbírat a je dneska její manžela, opět tří dětí, takže to jsou ty hezký věci. U vás se toto nestalo, ani svatba, ani chození, ani nic, jako je to, jak by si to nazval, my jsme si začali tykat, tak jak by si to, Krištofe, ty nazval? Je to vlastně, jak sama Martina říkala, já prostě jsem potkal hezkou holku, kde bylo opravdu spíš zábavný to, jakým způsobem jsme dospěli k další konverzaci. A... No, já tě teďka chytnu trošku za slovíčko a myslím si, že Jandra si to trošku uvědomila. Ale je to důsledek toho, co si všechno poslouchal, protože si slyšel i o její nejlepší kamarádce. Ty jsi někdy Martinu viděl živě? Kamarádku? Já nevím, jak bych na to měl vlastně reagovat, protože jsme to neprobírali. Já jenom, jestli jsi uvědomil, že si Andrej před chvílí řekl Martinu. To jsem si fakt neuvědomil. Nechceš mi něco vysvětlit? Já vlastně... Andreho Martinu znám, protože mi napsala prostě zprávu a že je tvoje kamarádka, že bys se mnou chtěla o tobě mluvit. No, dobře. To je třeba to doporučování, jak jsem říkal, že kamarádky, nakonec ona vás tlačila na to kafe a tak dál. Ano. Tak třeba ho přemluvila, aby šel na to kafe. Taky tak trošku. Třeba to měl být ten impuls a náboj na to, abyste nabrala druhý dech a abyste nějakým způsobem začala fungovat s někým jiným než s Lukášem. No nic, zapomenu teďka na Martinu. Když jde chlap s hezkou ženou na kafe, a teď myslím Andreu. Ten chlap je svobodný, ten chlap nemá přítelkyni, ten chlap je prostě sám. Tak na tom kafi se asi většinou začnou bavit o svém životě a dřív nebo později se dozví, že je vlastně zadaná, ale že to nefunguje. Je to tak? Bylo to tak. Já jsem vlastně ze začátku, mně se Andrea moc líbila. Určitě. Což je základ. To určitě, jinak by tam nedošlo k žádný další reakci. Šlo spíš o to jí poznat, zjistit, jaká doopravdy je, jestli se dokáže i bavit v nějakým tónu nebo v nějaký cestě blíž ke mně, vlastně. Aby jsme si rozuměli, objevit ty niance, které by nás třeba dál spojovaly. Bylo to vlastně takové zjišťování terénu. Jasně, ale na druhé straně, to zjišťování terénu, teda, jak se říká, to už trvá docela dlouho. 3/4 roku je docela dlouhá doba. Ano,
A ono nic, teda, promiň. Já se teďka budu ptát jako naprosto normálně, tak jak se baví dospělí lidé. Víš co, to není ani pusa na rozloučenou, to není ani pusa na přivítanou. To je prostě pohlazení. Letmej dotyk. Alespoň teda takhle to říkala Andrea mě, když jsme se o tom bavili, že vlastně náklonost, ano, silný pouto, ano, přátelství, ano, ale náznak chození, milování, lásky, nějakého sexepílu, prostě nějakého vzrušení, ne. Nebo jo, jako ono to tam je, ale není to dokonáno. Mm-hmm. Jak to? Já se teďka ptám, jak to, jak... Já jsem v tomhle tom asi musím říct, že jsem v tomhle trošku jednodušší, možná konzervativní, nebo potřeboval bych prostě víc času. Impulzu z tvý strany a... Jako, že by tě měla začít líbat? Jde i o vášeň, jde i o touhu a... No jo, ale když ta touha je, tak si to dva lidi prostě... Já jsem se nedostal k tomu bodu, aby to ve mně víc narostlo a já proč, měl tendenci dojít. Jeden z důvodů. A zároveň Andrea je spíš taková tiší, je takovej trošku introvert. Jasně. A mě to pak... Ne, že začalo odrazovat, ale zase nemůžu říct, že by mě to úplně přitahovalo. A byl jsem rád, strávil jsem s ní čas vždycky rád a rád ho s ní trávím, rád s ní zajdu do kina, do divadla, na večeři, na oběd. Vždyť to byly skvělý momenty, ale... Moment, takže se zeptám jen, ale vztah ne? Láska ne? Přátelský vztah. Tak bych to definoval. Proč jsi mi to nikdy neřekl? Já jsem se k tomu nedostal ještě ani, abych vůbec něco takového s tebou řešil. A hlavně jsem neměl nutnost nebo potřebu něco takového s tebou řešit. Protože pro mě to prostě nešlo dál. A já jsem nevěděl, jako kdybys mi naznačila nebo řekla něco. Takže ty běžně chodíš prostě s kamarádkama takhle jakože na rande, na kafíčka, to je prostě v pořádku. Je to normální běžný vztah lidí. My jsme neudělali nic, já jsem po tobě ani vlastně pořádně nevěděl za celou tu dobu. No vůbec ne. No. Což na jedné straně zase musím říct, že máš takovou tu neplánovanou svatozář na hlavě, protože spousta chlapů, když to teďka vezmu a nechci to paušalizovat, ale myslím si, že mi nás opravdu spousta lidí, kteří to říkají, tak jestliže zbalím holku v drogérii a jde to všechno tak hladce, tak já si myslím, že tam ve finále pak už nešlo vůbec o ten prášek na praní, teda jako, že to byl for. Protože kdyby se ti nelíbila, tak si ho vyhrál ty a basta fidli a šel by si pryč. Určitě. Takže to jsou jenom ty věci, kdy si říkám, že na začátku toho impulzu bylo něco, co se potom v tobě vlastně nějakým způsobem zlomilo, že to takhle nechceš a že jí jakože nechceš teda. Já jsem prostě zjistil, že je tiší. Nepřišlo mi prostě, že by byla vášnivější povahy. A to je věc, která je pro mě opravdu důležitá. A bavili jste se o tom jejím vztahu nebo jejich vztahu 9letým? To je strašně dlouhá doba. Já jsem věděl jenom takový nárazový informace víceméně. Nějak jsem se o to ani nezajímal, spíš mi šlo o to, aby se cítila co nejlépe Andrea. Jasně, aby byla jakože v klidu. Aby byla v klidu prostě. Aby v tvé přítomnosti měla pocit, zároveň, že vedle ní je někdo, kdo o ní projevuje zájem. Jasně, zároveň prostě jsem cítil, že, nebo měl jsem dojem, že jí prostě v komunikace se mnou a ten vztah se mnou částečně tu situaci usnadňuje. A já jsem pak prostě zjistil, že to úplně... Úplně tak vášnivý není prostě. Krištofem, ale když se zeptám na jednu věc, já jsem teda nic z toho nečet, ale samozřejmě jsme se o tom bavili s Andreou a tím, že to všechno maže, tak není předmět doličný, jak se říká. Ty hezký zprávy na dobrou noc a tak dál, ty byly i v rovině vlastně opravdu erotické. A to jsou ty věci, kterými moc jako nejdou do hlavy. Na jedný straně, a trvaly na začátku, pak už ne, to je pravda. Ona říká, že pak už to byly jenom hezký zprávy, ale prostě nebyl večer, kdyby ta hezká zpráva nepřišla. Takže na začátku erotické, potom to vychladlo, protože Krištof prostě erotika šla stranou, protože Andrea tě, teď to řeknu hloupě, přestala vlastně zajímat.
po té intimní stránce, ale pokračovalo to hezký. To hezký, to udržování v naději, takhle to mám říct. Udržování v naději. Já si myslím, že jsem tam udělal akorát jednu chybu v tom, že jsem si o tom s tebou nepromluvil. Protože, jak říkám, já jsem opravdu neměl pocit, že bych měl to s tebou nějak závažně rozebírat. Myslel jsem, že to vnímáš podobně jako já. Protože kdyby ne, tak podle mě bys mi poslala další impuls, že já nevím, nemám vychladnout, nebo já nevím. Jak... Jasně, jasně. Ale jinými slovy, kdyby se s tebou vyspala po 14 dnech, tak by se s tebou vyspala ty s ní taky. To by se nejspíš stalo v tomhletom, nejsem vůbec silnej člověk. Já se jenom ptám, jako jestli, protože je spousta lidí, kteří si řeknou i v dnešní době samozřejmě, že jako chození je v pořádku a chodit spolu co nejdýl a poznat se a teprve potom intimní život, ale... Ale zase jsou prostě vztahy, kdy prostě během půl ten hodiny. Sex přijde, jasně, ten jasně. Sex přijde rychle a ten vztah taky ještě rychleji skončí. Jasně, jasně. A pak jsou vztahy, kdy že já tím, jak jsem hodně cestoval, tak jsem se vrátil zpátky a neměl jsem už náladu na ty krátkodobé záležitosti a chtěl jsem si to a přál jsem si to, abych si to i užil. Mm-hmm. A bohužel to nemělo ten kýžený efekt, který jasně. bych... Ne, já se chci pořád dopídit jenom ty jedné věci. Jestli ten zásadní problém byl ten, že Andrea je tichá, anebo zásadní problém je ten, že Andrea je zadaná, to nevím. Já myslím, že to je tak 50-50. Jasně, obojí. Prostě. Je to věc, která je pro mě důležitá a lidově řečeno nerad skáču cizím lidem do zelí. Jasně, a jinými slovy, ale jestli to chápu dobře, potřebuješ impuls vlastně od ženy, to znamená, aby tě žena vlastně nějakým způsobem zlanařila a utáhla. No, ne úplně, ale určitě to dost pomůže. Jo. No, já se vrátím teďka takovou malou oklikou k tomu, co už jsme tady dneska probírali a vlastně jste to slyšeli oba, protože ty jsi to slyšel před studiem, vy jste to slyšela tady. Andreo, to, že je tady Lukáš, ten tady je. Vy dva se spolu vlastně uvidíte s Lukášem poprvé v životě. To je prostě věc, která je daná a Lukáš jedinej zatím vůbec neví, o čem my si tady povídám. To znamená, on přichází, nechci říct čistou hlavou, ale vy vůbec neví o vztahu Andrea a ty. Ty Andrea, ať je ten vztah jakýkoliv. Možná se z jeho úst dozvíme, že něco takového tuší, protože jestliže vy tušíte, že by bylo něco v nepořádku s Lukášem, tak on zase asi není úplně hloupej, slepej. Možná má nějaký indicie toho, že si bude myslet, že máte milence a že ten vztah vychládá, já nevím. Tady pak paradox toho, že vlastně milenci vůbec nejste. No a pak vás čeká ještě jedno překvapení, všechny. Všechny tak, jak jste tady. Takže, Lukáši, prosím. Já zdravím. Dobrý den. Dobrý den, tak. Andreu vám asi představovat nemusím. Ale představím vám Krištofa. Čau, čau Krištof. Tomáš. To je kamarád Andrej. Mm-hmm. No to je pro změnu přítel Andrej. Tak. No a protože jste chytrej chlap, tak asi tady není kamarád jenom tak. No. Tak já se omlouvám za ty sluchátka za to, že jste mohl jenom přemýšlet o tom, co se všechno bude dít, ale já se vás budu ptát od začátku na pár věcí, tak, aby jsme v tom měli trošku jasno, aby v tom měla Andrea jasno. Já vím, že vám je teďka nepříjemně. Ale kdyby to tak nebylo, tak mi věřte, že byste se vůbec nedozvěděla, jakou cestou se ubírat. Věříte mi trošku? Že to tak je správně? Jo. 9 let vztahu je strašně dlouhá doba. Je, no. Vy se nechcete ženit, nechcete děti. Jakože... Chtěl bych, ale mám na takovýhle věci ještě čas. Jako, že jste mladý? Přesně tak. Chlapi jsou mladý i v 50, i v 60 tady na ty a věci. A hlavně svatba, to je jenom takový papír prostě. Jasně. Jako neřešil bych to úplně. Dobře, tak já to řeknu, ale jinak. Když ten vztah jako je takový plnohodnotný a je tam furt náboj a prostě všechno to funguje tak, jak má, tak lidi o tom vlastně moc nepřemýšlí a pak si jenom řeknou, je čas na to mít dítě, protože ženě přibývá věk. Takhle to je. A dobře, opustme téma svatby. Ale téma vztahu neopustím.
Jaký je to vztah, když se dva lidi vlastně už nějakou dobu jenom potkávají, když tam chybí vzrušení, když tam chybí sex, když tam není vůbec nic a vlastně spolu bydlíte pořád jenom v tom vašem podnájmu, který jste si sice udělali hezký, ale furt je to podnájem. Je to bez nějaký vize do budoucna, prostě tam není nic navíc a to jsem naprosto nezúčastněný cizí člověk. Nic. Nic, žádnej vývoj za těch 9 let. Mm-hmm. Jak se vám tam žije? No, taková tichá domácnost, bych tomu řekl. Já bych tomu řekl manželství po 30 letech. A ještě to je možná bohatší, protože tam se děti tak nějak vyklubou z hnízda a většinou dva lidé, kteří spolu vydrží tolik let, tak mají novej náboj. Mm-hmm. Vám nějak došly náboje? Vy nechodíte do kina, vy nechodíte do divadla, vy nechodíte spolu za přáteli, vy neplánujete děti, vy neplánujete svatbu, vy neplánujete vůbec nic. Na dovolené jste byli naposledy před 3 lety. Jsme si pro sebe právě nenašli, neuměli najít úplně pořádně jakoby čas. Můžu položit jednu blbou otázku, proč spolu tedy jste? Hlavně mi neříkejte, že se milujete, abych se tady smál. Jakože já ji mám rád, jakoby hodně, hodně. Já mám rád i kaktus, co mám na okně. Protože vlastně je pořád na tom okně a vždycky za čas jednou hezky vykvete. Já se dělám legraci. Jakože za těch spoustu let si na toho druhého člověk prostě zvykne. Uh-huh. A prostě je rád, jakoby, že má tu druhou polovičku, ale zapomene úplně jakoby na to, na ten čas jakoby strávený s ním potom. Jasně, že by si taky vedle ní měl lehnout do postele, pohladit ji a říct si miluju tě. No, nemluvím o tom dalším. Přesně tak. Ona je to ale chyba trošku na obou stranách, Andra. To stejný, co vytýkám Lukášovi, tak vlastně může přijít i z druhé strany. A taky to nepřijde. A teďka řeknu to druhý slovo, jo? Už jsem řekl jedno, tak jste spolu tak nějak jakože přechození. Jste spolu chodili tak dlouho, až jste spolu ten vztah přechodili. Vy jste jak, fakt jako manželé, kteří mají odrostlý děti a vlastně nemají žádný impuls jít dál. Blbě se to poslouchá, co? Máte ho ráda? Mám ho ráda. A kdybych to položil, tu otázku ještě jinak? Jestli ho milujete? V těch souvislostech, o kterých jsme teďka zatím ještě nahlas nemluvili? Když to je teď takový, jaký to je, tak si myslím, že asi jo. Co vy, kdybych vám položil otázku, jste řekl, že ji máte rád, ale kdybych se zeptal fakt jako úplně nezúčastněný člověk, jestli ji milujete, Andreo? Určitě ano, po těch spoustě let, co jsme spolu strávili. Tak a teďka to vezmu z druhého soudku, protože Lukáši, neříkejte mi, že chlap, který má doma krásnou ženu, tak vlastně nějakým způsobem nepřemýšlí o tom, proč je to takový, jaký to je a nemá obavu, že si najde někoho jiného. No, tak nějak jsem spoléhal spíš na to, jakoby tím, že jsme spolu dlouho a... Jako důvěra? Důvěra, přesně tak. Když člověk je doma a připustme teďka fakt, že jsou večery, kdy jste doma, já teďka narážím na tu věc, o které jsme se bavili spolu. Najednou mu pípá telefon pořád do kolečka a tak dál a vy víte, že mu nemůžou napsat prostě kamarádky, že mu nemůže napsat rodina, děti a já nevím, co všechno. Mm-hmm. Tak asi musí přemýšlet, co se děje. No, určitě, jakoby přemýšlel jsem, jakoby s kým si furt dopisuje. Aha. A proč jste se nezeptal? Tak nějak jsem doufal, jakoby namlouval jsem si, že to bylo třeba nějaký kamarádky. Nebo... Uh-huh. Nebo jste měl strach se zeptat? Taky no. Moc jsme spolu nekomunikovali právě posledních pár let. Spíš vůbec. Spíš vůbec, ano. To je hezký.
No já bych řekl v jádru, že vy dva jste se hledali a jste se našli, protože vy jste asi oba dva takový jakože klidní, tiší, vyrovnaní, vy se asi ani moc nehádáte v životě. Moc ne. Já jsem úplný flegmatik a... Jasně. Na druhé straně, to je vidět, ten flegmatismus tak nějak přerostl v takovou nějakou tichou domácnost a vy se řídíte možná takovým tím heslem, hlavně, že je doma a že mě nevykopla. Jako, že si nezbalila kufry. Mm-hmm. Že jo? Jo. Co byste dělala, kdybych vám teďka řekl, že vám byla nevěrná? No, nebyl bych úplně rád, jako jo. Co byste dělal? Rozešel byste se s ním? To nemůžu říct takhle narychle, bych si... Ale... A že byste jí odpustil spíš? Jak vás tak pozoruju? Víceméně, možná. Že byste to bral jako svoji chybu, svoje selhání? Taky z části určitě. Jo. Tak vás uklidním, nebyla vám nevěrná. Jste v klidu teďka? Je mi líp, jakoby, no. A vy jste jí byl nevěrný někdy? Ne, ne, ne. Ne. Ani by vás to nenapadlo. Ani jsem na to neměl úplně čas a prostor. Mhm. Tak ale když vám řeknu, že Krištof není úplně kamarád. Mhm. Když je to chlap, kterýmu se vaše partnerka hodně líbí. A líbila se mu ještě víc, teda. To teďka říkám schválně. To líbila mnohem víc, protože to jsou věci, které, když si dva lidé neopětují, tak nevzniknou. Mm-hmm. A když vám řeknu, protože se to stejně dozvíte potom z vysílání, že spolu chodí na kafe a do kina, byli spolu v divadle. Mm-hmm. Je to problém? No... Jestliže spolu nic neměli, tak to neberu jako problém. Jasně. Takže jsou to kamarádi. Kamarádi, společnost. Už to tak začalo, to byl ze začátku fakt jenom flirt. Mhm. Jo, já to chápu. Ale ten flirt vyvolala vaše přítelkyně. Mhm. Krištof se jenom chytil. Tím spíš mu nemám co zazlívat vlastně Krištofovi. A Andrej? Andrej. Trochu, asi. Ale zase na druhou stranu chápu, že jsem na ní neměl vůbec čas, zanedbávali jakoby. No, vy jste takový smířlivý tady v těch věcech. Co se stane, když vy dva v tom vztahu začnete znovu pokračovat? Možná i díky tomu, že si tady teďka říkáte věci, které jste buď nevěděli, nebo prostě byli ve vzduchu. Co se stane? Změníte to nějak? Budete to chtít změnit? Kdyby se to Určitě stalo? Určitě tu komunikaci bych rád jakoby věděl, její Jasně. pocity a nedostatky v tom vztahu. A co kdyby Krištof teďka řekl, hele, ale já to beru všechno zpátky, já prostě Andreju miluju, já jsem se do ní zamiloval a já ji chci. Tak to už pak záleží na Andreji, jak se rozhodne. Co udělá Andra? A Andrea neví. Jinými slovy, jestli to chápu dobře, tak kdyby to bylo tak, a to teďka nemyslím vůbec zle, ani když je tady Lukáš, ani když je tady Krištof. Kdyby tenkrát po té drogérii vznikl prostě opravdu milenecký vztah mezi váma a Krištofem, tak se nerozhodujete a opustíte Lukáše a jste s Krištofem. Chápu to dobře? Protože s Lukášem, byť ho máte ráda a milujete ho, tak je to nuda. Asi tak, no. Takže vlastně jenom proto, že vás nechce Krištof, tak vlastně teďka jste s prominutím tak nějak ze hry a jste překvapená, protože jste to od něj nikdy neslyšela, trošku v koutku duše jste pořád doufala, že z toho něco bude. Takže pro vás je vlastně ta schůzka tady s Krištofem zklamání. Tím způsobem, jo. Jo. No, nevím, jestli bych chtěl být ve fázi, že jsem zbyl. Jako, teď to myslím na vás, samozřejmě. Ale ono to tak pomalu a listě vypadá.
Vím, že na jedné straně budete mít zkažené iluze. Na druhé straně si myslím, že budete mít pojmenováno všechno to, co potřebujete vědět pro to, abyste se nad sebou zamyslela, Andreo, hlavně vy. A Lukáši, vy. Jsme tak pátrali, kdo je vaším nejlepším kamarádem a my jsme zjistili, že žádnej. Že vy máte kolem sebe partu lidí, která fajn je, jako že chodíte na pivo nebo něco takového, chodíte sportovat, to je všechno fajn, ale není tam typický kamarád. Vy máte kamarádku Martinu, tu jste říkala, o té už jsme tady dneska mluvili, vy ji znáte vlastně taky celou tu dobu Martinu. Samozřejmě. No takže můžu říct, že je tady Martina, kterou vlastně znáte všichni tři. Martino, prosím. Já vás zdravím. Dýnem. Tak se posaďte. To, že tady nejste úplně v příjemné situaci, která se říká nelehká, to je prostě fakt. Ono to celé bylo a já jsem to taky směřoval a musím říct, že vy jste vlastně taky ta, která slyšela úplně všechno. Jo. Takže víte, co se tady odehrávalo. Vy víte dokonce, že jsem to tak nějak směroval, že můžete být taková ta potvora, která prostě chce, aby Krištof zbalil Andreu. Vy jste ji navíc utvrzovala v tom, aby na to kafe šla, aby se s Krištofem scházela. To všechno je fajn. A ono to vypadá, že jste si otevírala cestu k Lukášovi. No, ne. Jo, že to tak vypadalo, ale... No, vypadat to může, ale pravda to není. Ne. Takže jinými slovy, Lukáš se vám nikdy nelíbil? Ne. Nechtěla jste ho nikdy? Ne. Jaký to je, když za kamarádkou přijde kamarádka, ta nejlepší, a řekne, hele, máme to vyhořelý, prostě nefunguje to, navíc vy jste člověk, který si myslím, že je empatický a impulzivní a nejste slepá, abyste věděla, že ten jejich vztah devítiletej nikam nesměruje. Tak co řeknete kamarádce, když vám řekne, potřebuju novej impuls a je tady prostě chlap, kterýho jsem potkala v drogérii? No, když je někdo spolu takhle dlouho, tak ty kamarádi si samozřejmě na to zvyknou. Jasně. Jo, patří k sobě, jsou spolu, tak to je. Berou je prostě jako pár a je to i s tím stereotypem, který k tomu i s tím patří. Stereotypem. Ale řekněte mi, neptal jste se někdy, jako kdy budou mít děti, nebo svatbu, nebo prostě něco, jako... Takhle holky rejou přece. Tak samozřejmě, že rejou, každý chce mít ten princeznovský den. Jasně. Vy taky? Tak já se tím netajím, já taky. A bavili jsme se o tom, ale nikdy jsem jako nedostala žádnou konkrétní odpověď. Furt, že čas, že nikam nespěchají. Mm-hmm. A pak samozřejmě přišly stížnosti, že ten vztah je stereotypní, že jí chybí nějaký impuls, aby to šlo dál. Že tam není sex. Tak, že tam není sex. Že to prostě není ono. Že po těch 9 letech to začíná upadat. Že to je takový vyhaslý. Jasně, přechození. Hmm. No a do toho přijde teda ta drogérie. Do toho přijde drogérie a Andrea přijde rozzářená, že prostě je tady nějaký chlap, nějaký Krištof. A vy jste jí řekla, jo, běž, běž, běž. Vlastně jste jí naváděla, aby si našla novou známost. No. Samozřejmě, když člověk vidí, že ten druhý je najednou šťastný, že se usmívá, že není smutný, zamyšlený, utrápený, tak jako snažíte se nějak toho člověka někam vést a aby si trošku jako šel za tím štěstím. Jasně. A proč teda udělá ta stejná kamarádka to, že napíše na Facebooku tomu frajerovi, byť na začátku, aby byl na Andreu hodný, že má za sebou takový a takový vztah? Proč jste to udělala? Vy jste se bála, že prostě mezi nima to nepropukne? Vy jste chtěla to utvrdit z obou stran? Tak vzhledem k tomu, že jsme nejlepší kamarádky, nějak se známe, Andrea mi ukazovala i zprávy, které jsme se sebou vyměňovali, tak jsem po chvíli poznala, že plně to není člověk pro ní vhodný. Že spíš jako imponuje mě. Cože? Promiň, ale prostě ty jsi taková tichá, neprůbojná. Prostě vy se k sobě hodíte. Sice po 9 letech ten vztah jakoby vyhasl, nebo nebyl tam ten impuls, jak jsi říkala, ale vy jste úplně stejný. Vy se
hodíte se k sobě a byla by blbost, abyste se rozešli. A proč jsi mi teda říkala úplně opak? Tak když ti člověk vidí šťastnou, tak je rád i za tebe. Ale postupem času si uvědomí, že tě vlastně tlačí do něčeho, co úplně není správný. Martino. Říkala byste tuto stejnou větu ve chvíli, kdyby se vám Krištof nelíbil a vy jemu? On udělal jednu chybu tady. To si myslím, že vás vedle polilo horko, když Andrej řekl Martino. No, trošku. Víte, ono 3/4 roku je strašně dlouhá doba. Ty první 2 měsíce s Krištofem byly fajn. Ale zbývajících 7 už trávili čas s Martinem. Prosím. A tráví je dodnes. To jsi nejlepší kámoška. No. Ten moment tě na to nedokážu odpovědět. No to je sen tohleto. Promiň, ale když ti člověk prostě vidí chvíli šťastnou, tak ti to štěstí přeje. A chce, aby si taky viděla trošku jako z jiný stránky, jak to může být. Ale... Jo. A zároveň mi prostě vrazíš kudlo do zad. No to je výborný. Ale to není kudlo do zad. Andreo, ono, že do toho vstupu, ono je to přece o 2 lidech. My se tady bavíme pořád o tom stejným. Ono... Budu upřímnej, jasně. Začala mu psát a možná to myslela dobře v tom smyslu, že vás dá dohromady. Pak zjistila, že si spolu rozumí a když ta, řekněme, nějaká chvíle vzrušení a nějaká ta energie se začne přelívat mezi 2 lidmi, kteří zjistí, že jsou si vycouzení, no tak ten jeden je zase vyšachovaný. Navíc budu upřímný. Vy jste zadaná. Oni 2 byli svobodní. To sice jo, ale pořád je tady o upřímnost. To je pravda, s tím mohla souhlasím. Ale to by měl přijít Krištof a mohl vám říct, jsem s Martinou a prostě je to bezvadná holka, bezvadná kámoška. To si mohla být upřímná a... i ty ke mně vlastně, s tím, že si schází s cizím chlapem. Je tady spousta nevyslovených otázek. Na poslední řadě Krištofem. Vy jste mohl být za toho chlapa ukončit to. Ukončit to? No, co mám ukončit? Užívat, to, co jste nezačal. Já vím, Martina mě přesvědčovala, abych prostě se nechoval nějak jinak, a protože pochopila, že můj vztah a vlastně i díky ní se k Andreji změnil. A já jsem opravdu neměl potřebu to dál prokomunikovávat, víc o tom mluvit, protože jsem doufal, že to Andrea prostě pochopí. Že jste kamarádi. Že jsme prostě kamarádi. Já si furt myslím, že jsem sem byl pozvaný spíš omylem, než to. Omylem úplně ne. Já se cítím trochu jako oběť. Nejste oběť. Nejste oběť, možná ta férovost měla zaznít od Martiny, mohla zaznít od vás, mohl jste říct kategorický ne. Víte, co se mi jediný nelíbí a proto říkám, že nejste oběť. Ty hezký zprávy pokračovaly pořád, samozřejmě bez toho erotického podtextu. Ano. Ale já prostě udržování při životě tomu já říkám. Já komunikuju odlišněji prostě. Udržování při životě tomu říkám, nebo při naději. To je právě to. Já nemám rád, když někdo dává druhýmu naději, když ví, že prostě tu naději nikdy nepromění. Nikdy. A vy jste to věděl? Já jsem to věděl. Tak. Jak to bude pokračovat dál mezi váma? Mezi váma, to já vůbec nevím. Víte co, ale musím říct, že jenom když jsme si udělali takovou rešerši s mými kolegy, tak ono se nakonec ukázalo, že opravdu můžete být dobrý 4 lístek přátel. Že to je fakt tak, jako že Martina a Krištof, to je 1 náboj. A vy 2, byť to tak teďka nevypadá, jste 2. I když si to nemyslíš, opravdu je to tak. Já bych navrhoval jednu věc, a to je jenom taková moje. Vy 2 spolu běžte na kafe, ale na kafe. A povídejte si o sobě, o životě. Zkuste trošku plánovat. A pak, až si to vysvětlíte, tak běžte všichni 4 na kafe. Nebo do kina, nebo za zábavou. No to fakt nevím. Já si myslím, že motivace kolikrát je i v tom druhém páru, že když najednou zjistíte, jak se žije, tak vám to může pomoci. Já jsem věděl, že vám dáme takovou nějakou ťavku do života dneska.
A myslím si ale, že to bylo dobře. A buďte pyšná na ní jako na kamarádku, protože ona vám nikoho nepřevzala. A na druhé straně byla ochotná sem přijít a pojmenovat ty věci. Hodně štěstí, Jandra. Děkuji. Hodně štěstí, Martino. Děkuji. Chlapi vám taky. Hodně štěstí. Mějte se. Děkuji. Hodně štěstí. I tomu se říká láska, přátelé. Tak mějte se hezky. Prosím tě, nezlob se na mě. Já to, pak si to vysvětlím, až bude. Prostě nemluv, prosím tě.